schodech, jako by tady na trojice. Jako, ty lidi si dokážou udělat takhle lehce free account, jo, teda fake account, že prostě nevíš kam, to byla sera. Jak nevíš, tak když tam má všechny fotky hozený more z týdne před týdnem. Ne, ale teď to nemusí být třeba chlap, to může být... Co? Co? Ty spojit do kamery. Siege. Oni jsou podle mě všichni na tom balkóně. Jeden. Nice. A ty myslíš tam ty? U mě. Druhý. A to je montáž, u mě. Běžím. Třetí, diffuser. Za kolečkou, tady přímo na pěkně, na pličku. Nice. A jdeme poslední. Jo, last je tady na trojice někde, u diffuseru, Jo, přímo na trojice, u bomby, na Bčku. Ujď. Legion, back, man, back, window, back, man. I know, man, I know. Oh, this window, sorry, man. Zabil Frerkis. Víč, to teda. To jo, no. Kobe.